Zdravím vás, přátelé, u dnešního videjka, ve kterém se půjdeme podívat podrobně na Battle Pass. Jelikož si předplácím Fortnite Crew, tak už jsem vlastně ten Battle Pass dostal. The Crew, to mám. Okay. Dostal jsem i jako agenta Jonesyho, který má dokonce víc stylů. Tohle je backpack, lol, to vypadá skvěle. Blister pack. Předpokládám, že tohle udělali i jako reklamu, že vlastně to prodávají asi v hračkářství. A tady jsme dostali loading screen. OK, to je zajímavý, přátelé. Mám základní pack, ještě před nákupem se chci podívat, zdali tam mám kód. Pokud tam máte můj kód, Alkan Potřítko, tak vám nesmírně moc děkuju, přátelé. Fortnite Crew je hned takhle nahoře. Máme tady dokonce i nový lobby. Já to nebudu dál obkecávat, půjdeme se hned pustit do nového Battle Passu. Já si ho klasicky koupím celý. Budu moc rád, když mě podpoříte takhle nákupem. Kdybyste mě chtěli podpořit i nějak jinak, tak první odkaz dole pod videem, tam můžete zakoupit můj merch a jdem se do toho pustit. Hned základní otázka, přátelé. Jaký jste měli přibližně level v poslední sezóně? Docela mě to zajímá. A jaký máte account level? Napište to dolů do komentářů, protože já jsem splnil všechny challenge minulou sezónu a account level mám 2562. Máte to v kariér tady hned vpravo nahoře, což je extrém. Jako já to hraju hned od první sezóny, nebo to ještě nebyla sezóna, hraju to měsíc potom, co bylo Fortnite vydaný a jako totálně jsem to tryhardil na začátku, ale dřív byla vlastně jedna sezóna a maximální level byl 100 a teď vlastně až v kapitole 2 přidali to, že můžete mít více jak level 100, což možná měli nechat, jak to bylo dřív. Každopádně jo, napište mi, jaký máte level teď, docela mě to zajímá, jestli tady mám nějaký týpky, který mají podobný level jako já. A jo, já si zkontroluju ten kód, ten tam máme, takže jdem se podívat na Battle Pass a jelikož jo, Fortnite Crew level 25 offer, jo tady máme limitku, je to jenom, můžeme to koupit jenom jednou, je to nejlepší nabídka, 25 levelů za 1850 V-Bucksů místo 3750 V-Bucksů, což je docela velká sleva a je to vlastně takový ten vylepšený Battle Pass vždycky, tak tady se ho můžete koupit, kdybyste ho chtěli i vy. A jo, kámo, já to beru, ale možná ještě předtím bychom mohli giftnout Battle Pass tady Denkyčovi. Tak, a my si půjdeme zakoupit celý Battle Pass, když tady máme tady tu nabídku. Tak prvně samozřejmě koupíme tu výhodnější. Máme tady nějaký věci, které nepoužíváme jako spray. Prosím vás, přiznejme si, kdo z vás používá spray. Možná někdo něco sprayuje ve hře, ale já nevím, kdy jsem naposledy použil spray. Za mě to je docela useless věc, ale je fajn, že to tam jako je, můžete posprejovat jako celý barák. A teď si uvědomuji, my bychom mohli udělat nějakou výzvu, nějakou challenge, kde bychom sprejovali jako. Kdybychom mohli jít třeba prvně do baráku, potom co bychom ho posprejovali jako vandalové. Potom tady máme loading screen, ty používám, ty mám jako náhodný. Tohle absolutně nepoužívám. Emote, kde zametáme. A jinak na Instagram jsem, přátelé, dával mapu, která už je komplet odhalená, kde jsou pojmenované lokace, takže pokud jste ji ještě neviděli, tak si ji můžete zčeknout na mém Instagramu. Alkan Potržítko, ne, vlastně Alkan Potržítko hraje. Tam vlastně jde vidět, že kompletně z mapy zmizel písek, do kterého se můžete ponořit, takže jsem trošku smutnej, protože ta funkce movementu pod pískem už není. Samozřejmě se nachází písek u svety a tak podobně, ale tam se nemůžeme ponořit a jezdit v písku. Takže trošičku mě mrzí, že v této sezóně odebrali možnost toho písku. Tady máme loading screen, tady máme backpack, který, ty krásu, mě to strašně připomíná Far Cry Primal. Já si plánuju zahrát na streamu Far Cry Primal, anebo off-stream, i když to budu hrát, tak asi budu streamovat. Škoda, že si nemůžem kouknout na dva styly, protože to můžem změnit. A je to, tohle má to za sebou herní raritu, takže předpokládám, že to bude asi backpack Larry Croft, nebo něco takovýho, protože to je herní série, Gaming Legend Series. O, ona má ohnivejší, zajímavý. Tady máme Jonesyho backpack,
kde máme ten loop, který máme už vlastně i normálně dřív, to už jsme měli dřív jako backpack, tenhle jenom samotně. Tady ho máme připravit k batohu. Tady nějaký questy, Jonesy quest, yes, tady máme Lara Croft, která vypadá skvěle. Doufám, že se nám ukážou všechny styly, neukazujou se nám styly, ale to nevadí. Za mě skvělá spolupráce, jsem rád, že tam je Lara Croft, pamatuju si, kámo, ještě Lara Croft, kde byla taková kostičkovaná a měla takový pyramidový cecky, kámo. To bylo dobrý, to byla moje asi jediná Lara Croft, kterou jsem hrál, vlastně tu novou jsem nehrál, to je jedno. Pak tady máme pickaxe k ní. Drop, to vypadá skvěle tohle, to se mi dost líbí. Emote. Kámo, tak s tímhle emotem se strašně bude skvěle moveovat, ne? To když budete jezdit na autě a budete někde nahoře, kde budete lehce zasežitelný, tak můžete použít tenhle emote a oni vás netrefí. Takže jakoby to si nastavte, myslím si, že tohle je pay to win emote, když budete třeba někde na pick-upu vzadu, což mimochodem vlastně by tam měli přidat i kulomety, na to jsem taky zvědavej. Ale když dáte tenhle emote, tak by vás neměli trefovat, to je skvělý. Tak tohle je skvělý glider, to jsem si říkal už dřív. V kapitole 1, season 1, 2, 3, kdy udělají padák normální. A teprve teď, v kapitole 2, season 6, nám přidali padák. Za mě je skvělý, až na to, že je děravej, takže bychom umřeli, ale je to dobrý, líbí se mi to. Asi budou podle mě teď přidávat i víc padáků, když už mají tenhle jako tvar. Tak asi podle mě budou, doufám, že se s tím i víc vyhrajou. To je další style Lara Croft, tahle se mi líbí víc popravdě. Jo, tohle je prostě nová Lara Croft, mám pocit, a tady tu už znám, že taková, že to je jaková old Lara Croft. Pickaxe. Teda pickaxe, ten wrap, nic moc, jako mám lepší wrapy, nevím, jestli ho budu používat. A jasný, tady ty věci jako nepoužíváme. Wow, to se mi líbí, tyjo, doufám, že v té hře budou nějaký jako NPCčka jako dinosauři nebo jak ty vlci, asi předpokládám, že budou i agresivní. Tak bylo by dobrý, kdyby tam byly dinosauři, protože tady to může být taková raptorová lepka. 300 V-Bucksů, paráda, claimujem. To by bylo všechno, co máte v tom vylepšeném Battle Passu. Teď si jdem koupit celý Battle Pass, přátelé, na kolik nás to vyjde, možná ty krásy to ani nechci vědět. No, vyjde nás to na docela dost, ale co to tady vidím už? To je asi last skin, který patří jako k temnotě. Myslím si, že teď to bude rozdělený na dobrou část a zlou část, jako to dřív bylo u těch, jak se jmenovali, nevím. Každopádně to můžete napsat, jo, už to vím. Každopádně, nebudu to říkat, můžete to napsat dolů do komentářů. Já jsem se přidal k té bílé části, k těm bílým jakože vojákům, který snad ve finále byli jako zlí, jste mi psali, ale to je jedno. Tu bílou část si vybralo méně lidí, tudíž já mám jakoby ty víc rare skiny, takže pokud jste si vybírali ty bílý, tak máte jakoby víc rare skiny, protože ta druhá část, ty černý skiny, byly jakože víc takový. Některý byli hezčí, takže lidi si je brali, tudíž ty bílí jsou víc rare, takže pokud jste si brali to, co já, tak máte víc rare skiny. Kupujeme si to za nějakých 11 000 V-Bucksů a jdem projíždět dál. Další backpack, který asi, nevím, je stejný. Ne, není stejný, je trošičku jiný, ale čert to vem. Tadana, to je zajímavý skin. To je zajímavý skin, ta se mi docela líbí. Vypadá jak taková, že by byla zasazená do Far Cry New Dawn, myslím, se jmenuje ten DLC pack. Tady máme k ní glider. Ty krása, to se mi líbí, strašně. To je prostě Far Cry Primal, teď ta sezóna. Jako ona to je Primal sezóna, ale já mám úplně tady to období rád. Já mám strašně tady to období rád a jsem na to zvědavej. Celkově na tu mapu, protože jsem to ještě neviděl. Moc se na to těším. Wow, další backpack. OK. Její style, tenhle se mi líbí víc. Tenhle se mi popravdě líbí víc, když má tu lepku na hlavě. Crystal pickaxe, OK. Líbí se mi, protože tam má tyhle ty krutý fialový znaky. Moment, hned jsem zpátky. Já, jelikož jsem se nechal inspirovat, přátelé, tak jsem si udělal herní mini ručník, u kterého si jenom utírám ruce, tady u počítače, a nechal jsem se právě inspirovat tímhle dark stylem a mám tady takhle mini ručník na ruce, jenom vždycky ho takhle přeložím a utírám si tady tou fialovou částí ruce takhle, což je úplně bomba. Pokud byste to chtěli taky, přátelé, jako můj merch, tak první odkaz dole pod videem, ještě to tam není, ale launchnem to s novou jarní
limitovanou edicí, která vypadá takhle, takže máte se na co těšit, přátelé, takový malinký promo a jdem dál. To je novej style, je to takovej dark style, který vypadá trošku jinak, je tam takovej ten zero point efekt, jak, nebo já nevím, jak bych to řekl, ale je tam takovej ten portál, jakoby, to se mi líbí. Hudba. Ta ujde. Tohle jako banerikon asi nás tolik nezajímá. Primal. To je všechno udělaný do takového toho primal stylu, teď jako do novýho dark stylu. Dřív byl úplně jiný dark style, teď je to taky dark style, ale je to udělaný do toho primal stylu. To se mi líbí, to se mi hodně líbí. Tyjo, zajímavý backpack, ten se bude hodit ke všem stylům. Ke všem skinům, jakoby. To se mi líbí, ty brďo, má to takovýhle efekty. Jo, to je krásný tady to. Ale teď tam máme botu tady na tom batohu, ok. Další challenge pro agenta. Tenhle skin už tam je, tenhle skin mám koupenej. Ten tam přidali, tyjo, už dávno. A on asi teď je udělaný v podstatě jako do primal stylu, no. Zajímavý skin, zajímavý, líbí se mi, je zajímavý. Má i víc stylu, očividně. Emote pro něj, kde máme právě tyhle ty dark věci, to se mi líbí. Já úplně ujíždím na ten dark style, mně se strašně líbí, já to říkám pořád, ale ten dark style, já už jsem měl v plánu launchnout merch před rokem a půl z tady toho dark stylu, ale je to těžký na výrobu, ale právě takhle na ručník to jde vyrobit, takže mám radost. Okay, tady to nás tolik nezajímá. Jo, to je backpack k tomu kuřeti, který jsme měli v minulém videu, kde jsme uzavírali ty portály. Jo, tady to je k tomu kuřeti glider. On asi mění barvy trošičku tady, už je červený takovej. A takhle vypadá to kuře zepředu. Ok, to se mi líbí. Je to dobrý skin. Takovej troll. Lol, jak z toho lítá ta omáčka. To je zajímavý wrap, takový pěkný růžový, ten se mi docela líbí. Wow, to je slurpy kuře, tak to vypadá skvěle. Ta skořápka je jako železná. Wow, ok, tak tenhle skin se jim dost povedl. Jsem rád, že jako mají ten slurp a jako pracujou s tím, protože tam už je spoustu slurp skinů. Celý set do slurpy, to se mi líbí. To mi připomíná takovou hudbu z úžasňákových. Sice spray vůbec nepoužívám, ale líbí se mi ten skin. Wow, to je Galaxy jako glider. Tak to vypadá skvěle. A tady máme Zero Bloom, Zero Point tady. Tohle je skvělý vrap, ten se mi líbí. A tady už máme, jo, on má prostě hodně stylu, ten backpack. Tohle už je jako starší backpack, kde má boty, je ušpiněný a tohle už jako super třepe. Tak tohle je skvělý. To je skvělý, to je Raven holka. Taková. Jo, Raven baba. No jako ona už tam je Raven holka, ale tím peří jako připomíná jako Raven frérku. Wow, tak tohle je insane, kámo. Tyhle Galaxy věci se mi taky strašně líbí. Mrzí mi, že nemám Galaxy skin, ten původní, ten rare, který už nejde získat. Nechtěl jsem kupovat kvůli tomu mobily, jako nebyl jsem v situaci, kdybych mohl takhle rozhazovat jako tyjo, tolik peněz za mobil, který bych stejně nepoužíval. To je nice, takovej portál. Jo, to je emote. To je emote, já jsem si říkal, co to dělala v tom traileru. Já jsem si myslel, že v tom traileru vlastně, který jste viděli v minulém videu. Nemůžu ty vole skloňovat. Já jsem si myslel, že tenhle emote, který jste viděli v minulém videu, je jako nějaká schopnost nebo něco takového, ale to je emote, tak to jo. Tady máme druhý style na tu frajerku asi, jo. Ta se mi líbí, kámo. Nová mapa, na to se podíváme v dalším videjku, na to jsem strašně zvědavý, jaký změny tam jsou. Okej. To je nice tohle. Zajímavý. Ty koneční věci toho Battle Passu jsou hezký, to se vyplatí. Se vyplatí udělat. Wow, a ono se to hýbe. To je skvělej, tyjo. Pickaxe. Zajímavý, nový takovýhle emotikony. A tady jí máme, wow. Spire Assassin. To hned ekvipuju. A to je emotkyni. Na druhý style, ok. A 1200 V-Bucksu. Claim.
Wow, tak to je skvělý. Jako za mě, přátelé, za mě skvělý Battle Pass. Skvělý hned na začátku to, že vlastně nikdo nepřijde o takovej event. Sice to není live event, ale nikdo nepřijde o ten event. To je hezký. To vypadá skvěle, jako tenhle Battle Pass. Lidi, moc krát děkuju, pokud si ho zakoupíte pod mým kódem, nebo pokud si kupujete Fortnite Crew, což je v aktuální chvíli asi nejvýhodnější, tak v podstatě ten Battle Pass dostanete zdarma. Myslím si, že Fortnite Crew se vyplatí kupovat. Pokud vlastníte Fortnite Crew, tak jste ten Battle Pass dostali zdarma, je to bomba. Já si tady takhle rychle nastavím do hry. Wow, ten John si ukáž, kolik má stylů. Jo, tak si ještě takhle ukážeme ty styly. Okej, okay, jo, tady to... to je Jonesy, kterýho jsme ještě ani neviděli, tady to jsme viděli včera. To se mi líbí. Koukneme na všechny ty styly, ještě v rychlosti, těch nových skinů v Battle Passu, jo, to jsme viděli asi tím pádem. Oni se nám odemkli, oni jsou v Battle Passu. Ten, s tím jsme včera hráli chvilku, s tímhle stylem, ten se mi líbí. Wow. Jo, to jsme viděli, ale jako bomba. Tak jo, přátelé, ještě můžete vidět, že tady takováhle scéna nebo pozadí v menu, v lobby je jiná, která vypadá dost fajn. Těším se, až se pustíme do hry, půjdeme prozkoumávat mapu, nový mechaniky, nový zbraně a tak podobně. Takže máte se na co těšit, přátelé. Já vám děkuju, že jste tady to videjko dokoukali až sem. Schválně mi napište, co říkáte na nový Battle Pass, jestli ho berete, jestli ho neberete. Za mě bomba, já jsem s tím maximálně spokojený. Mockrát ještě jednou děkuju, pokud si ho koupíte pod mým kódem, pokud používáte Fortnite Crew, tak už ho máte zdarma. A já se asi pro dnešek s vámi rozloučím. Děkuju, že jste to dokoukali až sem. Přeju vám krásný zbytek dne. Ahoj.